Ahoj koreláci, vítejte na našem kanále Koreli EU. Máma tady fajčí. No, to je fakt pěkné. To je fakt pěkné. Včera jsme měli stream. Byl super. Byl super. Zasmáli jsme se. Rozdali jsme tam pětikilový baleníčko krmení od pana Reča, který nás tam na streamu poctil svojí návštěvou, takže ho tímto zdravíme. Pokud se vám to líbilo a chtěli byste víc takovýchhle akcí, kde budeme rozdávat nějaké věcičky, hoďte tam lajky dolů pod video. Pokud se jich nazbírá 100 na tomhletom videu, 100 lajků, tak si to zopakujeme, zase něco rozdáme. Další věc je, že se nám blíží 3000 odběratelů, za což vám hrozně moc děkujeme. A samozřejmě plánujeme akci k 3000, takže budou se rozdávat korelky, bude se rozdávat papáníčko a spousta jiných věcí. Takže se máte na co těšit. Tím vás i vyzývám, zbývá vás do 3000 nějakých 80. Takže sdílejte videa, sdílejte náš kanál na sociálních sítích, zejména někde v těch fórech, co jsou na Facebooku, v těch skupinách o korelách a tak dále a tak dále. Ať je o nás vědět a ať to máme co nejdřív splněno. Dneska se podíváme na malinký, máme larinkata, má malinký v buce, letos už po třetí, takže to bude její poslední snáška, pak už jí budku vezmeme, ať se odpočine. Mamka. Taťka. A i taťka samozřejmě, i taťka. A ve velký voliéře se to teprve chystá. Ty Mejka už teda zasedla, tam už sedějí v buce. Ostatní se teprve chystají na poslední snůžku, takže... Takže dneska to bude takovej chill bando. Jdeme se na to podívat. Tak jdeme se podívat k Larince do budky a pak nevím, jestli to teďko vyjde. Vyšlo to několikrát s Bertíkem. Bertíka jsme dali tadyhle do malý voliéry. Berťo, ahoj, prko. A dali jsme ho dohromady z Rony, což nechci teda vůči ostatním samcům, ale Rony si myslím, že je asi nejhezčí samec, který ho máme. Proto jsme je dali dohromady do voliéry, aby se poznali a aby se dali dohromady spolu. Ale co jsme chtěli teda ukázat, nebo to vezmeš asi jenom přes mřížku, viď? No, jasně. Berťo, ale... Musíš jít dál. Pojď sem, Berťo, pojď. Pojď sem. Tak no, to pojď, jsem Berťo. Zvedala. Berťo. No pojď sem, ty prdloušku malej. Ty nemůžeš přiletět. To se učí od Larinky. Berťo. Berti. Ne, ty musíš přijít, hej. No, tak. Berťo, je to moje. Berťo. Moje. Moje. Berťo. Je to moje. Nie tvoje. Berťo, moje. Berťo, je to moje. To vyžejo. To vyžejo, prčko malá. Bertík. Bertí. Je můj. Je můj. Nie je můj. Je můj. Totiž to Bertík mě asi nemá moc rád. Je to samička prostě. Potvora jedna. Moje. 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 Berťo. Berťo. Zkusit dověřit, že se to natočíš bez té mřížky, ať tam ta mřížka není.
Berťo, je to moje. Moje. Berťo, je to moje. Berťo, moje. Berťo, je môj. Bertík. Berti, je to moje. Moje. Berťo. Moje. Moje. No to vidíte, jo. To si to dovoluje, viď? To si to dovoluje? Co si to dovoluje? Moje. Moje. Že nesmíš sa nechať hladkať odo mňa. Ty dáva najavo. Moje. Je môj. Moje. Je jedovatý na mňa. Čo je Berťo? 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 Berťo. Moje. No, pojď. Tak. Ty sa videli? To jsme si ukázali. Tím, že samička roztahuje křídla takhle, tak tím si označuje, co je její. Vlastně svoje území. Tak, svoje území. Podíváme se, Klarince. Jenže samička je v buce, takže nevím, jestli tam něco uvidíme. Je to bezpečnější. Nevím, jestli tam něco uvidíme. Položím. Ajajajajaj. Čo je, Larinko, jdeme ti zkontrolovat budku. Ty kanče, jdeme ti zkontrolovat budku. Máte tam naděláno, musíme vám to vyměnit. No, nevím, jestli tam bude něco vidět teda. Hlavička tam vidět je. Jedna. No, ona na nich sedí, no. Ale vajíček tam má asi 6, takže víc asi u všech nebude. Ale zahřívá, takže uvidíme, je to jejich poslední snůžka. Čo je, Berťo? No, vy si dejte dohromady, ať už můžete jít potom zase zpátky do velký voliéry, Berti. Tak. Tohle jsme vyřešili. Koupili jsme pískovou filtraci. Cindy. Cindy. Takže to krásně funguje. Potom nám tam ještě někdo radil, aby jsme tam dali nějaký pozvolnější výstup z vody a na kraj tadyhle dát písek. Mm-hmm. To mají rádi. Takže to ještě domyslíme. A jdeme do velký voliéry. Ahoj, zlatíčka. Ahoj, zlatíčka. Teď jsme měli docela velký odběr korel, takže už nám jich moc nezůstalo. Každopádně, nevím, jestli to půjde vidět, ale třeba tamhle ty dva, co jsou, tak ty jsou teď na prodej. Tohle to albino. Tohle albino potom tamhle ten, co sedí vzadu. Tam je další albino.
Jo, albína jsou dvě. Albína jsou dvě, pak takovýhle straky. Bílo-černý, nádherný. Takže kdo by měl zájem, klidně pište nám na Instagram. Nějak se domluvíme. Tadyhle to albínko, který sedí nahoře. To je druhý. Lutina máme taky. Asi pět, takže máme dvě albína, asi pět lutin a tři straky bíločerný. Takže kdo by chtěl, pište nám na Instagram. Jinak tady v budkách nic, tady se to teprve chystá. Tady od ty mejky sedí. My pak se musíme podívat na ty jména, co jste navrhovali, některý se nám tam i zamlouvali docela. Některý jména se nám tam zamlouvali, takže musíme se ještě na to mrknout. A pojmenovat ty samce, co jsme říkali v minulém videu. Jim teďko asi dáme, vyměníme jim papáníčko. Já to tady asi někam odložím, necháme to opuštěný. Pak to sestříhám. Krásný jste, no. Krasavice jste, no. Krasavice. Je to, no. Já budu muset... Zatím ty větvičky sundávat nechci. Co okousali ty listy z toho, protože... Oni si rádi okusujou... tu kůru z toho. Co za to? Kde je ty, Mejko? Co je ty mi? Co chceš? Co je princezničko naše?
Chtěl je prdky. Po dlouhý době zase teploučko, holky, co? Tak jo, bando. Doufám, že se videjko líbilo. Jak jsem říkal na začátku, pokud chcete zopakovat akcičku, kde budeme něco rozdávat, nějaký krmivo pro vaše mazlíčky od pana Reča, naházejte sem lajky. Jakmile tu bude 100 lajků, tak určitě zase něco uděláme. Všem děkujeme za podporu. Tady to někde uvidíte. A kdo by nás chtěl podpořit, není problém. Všechny odkazy najdete dole v popisku videa. Kdo ještě nemá odběr, dejte si odběr i se zvonečkem, aby vám žádný video už neuteklo. Případně nějaký stream. A budeme se těšit u dalšího videa, případně u dalšího streamu ke 3000 odběratelů. Mějte se fajn, užívejte si asi posledních paprsků sluníčka a u dalšího videa. Čau.